Čau lidi, tady je Jarda, takže vás zdravím. Dneska se budeme zase bavit na téma pošta. Já vím, že tohleto téma už jsme tady jednou probírali s tím rozdílem, že bohužel musím mít a vrátit se k tomuhle tomu, protože v první řadě bych chtěl jít a fakt poděkovat jedné neznámé paní, která se mi samozřejmě představila, ale jméno jsem už bohužel zapomněl, což mě teda mrzí a Hluboce se omlouvám a druhá věc, už vím, jak to bylo a tak dále, takže pojďme se v klidu na to spolu podívat. Najednou z něčeho nic mi zazvoní telefon s tím, že na poště mám balík ze zahraničí, jestli o tom vím nebo nevím a dnes se bude posílat zpět. Tak jsem této paní šel a poděkoval, samozřejmě jsem si byl a vyzvedl, všechno proběhlo na prostým pořádku, nebo že by ne. No vlastně neproběhlo. A víte proč? Naše poštovní doručovatelka, naše sluníčko, který tam je, ta je vlastně usměvavá a tohle proto říkám sluníčko, jestli se dívá, tak vás zdravím. Je taková, že prostě dojde všechno, žádný výzvy a hlavně, když jde do toho tabáku, tak my máme od 6 do 6 hodin. Jo? To je první věc. Druhá věc, která je taky taková, že ona bohužel si vzala dovolenou. Já chápu, že každý si chce odpočinout, musel jsem říct to slovo bohužel, protože nevíme, jestli tam byla nějaká brigádnice, po případě kolegyně. Prostě opravdu nevím, kdo tam byl, ale chodila prostě jiná poštovní doručovatelka. S tím, že jsem se jí kolikrát zeptal, jestli prostě jde, má pro nás něco nebo nemá, Samozřejmě mi bylo povězeno, že ne, a pak dodala třeba výzvu normálně k sousedům vedle. Což jako jsem nepochopil, ale prostě asi tak nějak to má teda bejt a fungovat. Ne, nemá. Opravdu, jak jsem říkal, naše sluníčko nic takovýhle nedělá. Zaplať pambu za ty dary a prostě... <hým> Promiňte, že se tomu musím zmát, ale opravdu je to tak neschopnost lidí nebo neschopnost jednoho člověka pak se odráží na celý kolektiv. Tím nemyslím, že opravdu pošta nedělá svoji práci tak, jak má. Je to braný prostě tak i tak. Jo? Proto jsem řekl, že si to pojďme prostě rozebrat. Takže věc se má vlastně následovně. My jsme nedostali žádnou výzvu, žádný prostě upozornění, že mám něco teda na té poště a podobně. Jak vidíte, nelžu, mám to tady. A teď, když se dobře podíváte, tak tady je už napsáno zpět. Samozřejmě já jsem si objednával něco, nebudu na to tady dělat prostě žádnou recenzi, nic, nebo nějaký rozbalování, prostě unboxing, vůbec nic nebudu. Je to prostě zás pro mě vybavení do toho studia, který vlastně tady dělám, připravu. Možná už jste si všimli, máme sedačku lepší a tak dále. Takže z toho důvodu. Ale prostě proč? Z jakého důvodu se tohle to děje? Vlastně neschopnost tady tohle jednoho člověka, ale já z této doručovatelky, mi způsobilo to, že jsem málem přišel o věc, co nutně potřebuju ohledně osvětlení prostě lamp. Je to speciální takový kloup, který prostě přechytíte, dáte na to lampu a můžete jít a štelovat to třeba jak webou kameru, nebo po případě foták a tak dále, což je prostě luxusní věc. Proto jsem řekl, ano, když jsem to viděl za ty peníze, se to opravdu vyplatí a vzal jsem to. Teď si vemte to by následovalo. Samozřejmě peníze bych šel, dostal zpátky. Ale na druhou stranu, nezlobte se na mě, já nepotřebuji ty peníze zpátky, já jsem potřeboval to zboží. Jo? Takže kdyby se náhodou dívala ta zástupkyně naší, nebo našeho sluníčka, takže jí taky zdravím. A příště, se naučí číst, protože opravdu se na mě nezlobte, ale tohle to se mi fakt nelíbilo. Myslím si, že z mé strany je to asi všechno. Samozřejmě poštovní doručovatelku ještě jednou teda zdravím. A hlavně zdravím naše sluníčko, který prostě je stoprocentní. A zaplať pámbu, jak jsem říkal, za ty dary. Protože opravdu není na to mít člověka, na kterého se můžete jít a kdykoliv spolehnout. A nebo mít, a klidně tohleto slovo použiju, blba, který není schopný si ani přečíst, kam co má dát. Tak jo lidi, mějte se, nebudu to dál teda okecávat, tím jsem se vrátil v Český poště, i kdyby se cokoliv jiného stalo na Český poště, už se k tomuhle tomu tématu nebudu vracet. Po případě, kdybyste chtěli, můžete jít napsat mi to sem dolů do komentáře. Kdo mě neodebírá, klidně můžete začít. Dejte like, pokud se vám tohleto video líbilo. Pokud se vám nelíbilo, tak pozor změna, tak ho dejte taky. ne, mějte se, čau.